Na to, že se máme zítra toulat po horách a máme natáčet krásné slunečné počasí, to teda moc nevypadá. Uvidíme na ráno, jak se rozední a co se bude dít vůbec. Kdyby pršelo, ale mám pláštěnku. Pojďme na tě skaly. Tam hore je taková krásná luka. Zřešíme, že čo budeš mít na sebe, alebo to budeš mít celý čas. Takže chôdze, môžeme zatiaľ robiť chôdze, vieš, a tie stanovišťa budeme robiť na tých našich miestach. Akcia! Dobre, ideme ďalej. Pro mňa je to príjemné natáčení, pretože jsem vypadl vlastně po dlouhém době, kdy jsme točili ve studiích a zavřený v interiéru, tak jsem vypadl ven do přírody a vlastně netaháme nic moc, vezmeme si bagel, kameru, nějaký dvě letky. Sorry. Tak mám navázat nebo znova? Hej! Na světě je přece krásně. Tra la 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 la. Tra la la. Akcia. Vidět tu ten mrak. Ty král. Ale asi bude muset jako. Tak prejdeme, zkusíme, preskúmame. Pane se podřet dole. Akci. Ta pesnička si pýtala niečo hlbšie než len nejaký ateliérový klip a nejaké imidžové zábery pekné. Tak som vymyslel niečo také existenčné, nejak putovaním sebe sama, kde vlastne to vnútro toho človeka je v metafore prírody, ktorý hľadá.
hledaj šel vyčistit si hlavu sám do seba. Očami pred seba. Dobre. Akcia. Nemám rád kamery, ale lepšia veta, povedz dačo do kamery. Haló. Stop. Jdeme natočiť a jdeme spať. Dám tam zpátky do 35 a pojedu jenom nějaké obliče ještě. Přátelé, tak já vás zdravím, máme dotočeno, klip je v podstatě před přípravou, teďka před střižnou. A vy, co se teďka díváte na tenhle ten dokument, tak už jste ho určitě viděli. Já doufám, že se vám líbí, protože to natáčení probíhalo úžasně. Užili jsme si dva dny nádherného klidu, nádherných míst, které jste viděli v tom klipu. A samozřejmě buďte naladěni na muziku a těším se s váma na viděnou třeba u další muziky. Mějte se hezky, čau.